Tato sada hubic je prioritně určena pro chovatele čtyřnohých mazlíčků. První hubice je vybavena dvěmi velkými plyšovými plochami pro zachytávání chlupů a nití. Obě plochy se dají snadno vyjmout a hubice vyčistit. Obě hubice použijete pro všechny vysavače s kruhovým průřezem trubek a průměrem 32 mm. Po nasazení redukce i na průměr 35 mm. Druhá plochá dýza svým tvarem zajistí vysokou rychlost vysávaného vzduchu a kvalitní vysátí čalouněného nábytku nebo autosedaček.